Dobrý den, zdravíme vás z Osoblažska, jsme tady, jak jsme daleko od polských hranic? Prakticky kilometra a půl. Kilometra a půl od polských hranic a jsme tady s panem Duchoněm na jeho polích a já musím hned na úvod říct, že můžu prozradit váš věk? Zkuste to. Jo, necelých 77. A já obdivuju na vás to, že nejenom, že pracujete dobře s porostama, ale že se pořád zajímáte o nové věci, což by vám mnoho mých vrstevníků a dokonce i mladších mohlo závidět, protože jako vaše vedení porostů je velice dobrý. Jako, jo? A tady teda jako jste to trochu přehnal. Asi jo. Máme tady v ruce vůtán, je to ječmen, který měl výsevek asi 1,2 milionů a v podstatě jako nemá smysl to počítat. To ne, to je zbytečný. Je to teďko zralý opravdu na vysokou dávku auxinu. Byl tady nějaký, nebyl ještě? Byl? Já bych jako sem bych se nebál dát do takhle extrémního porostu. Jo, točím teďka, točím výšku. Bych se nebál dát třeba litr apikálu, jo? Jo. No, že Karel nám u toho ještě telefonuje. Netuším. Ne, já se ti za chvilku ozvu, jestli můžu za 3 minuty, za 4. Jo, dobré. Jo, víš. Jo, a v podstatě hlídá teďko zdravotní stav, protože teďko jak vyletějí teploty, tak vyletějí všude, ve všech obilninách vyletějí choroby. Choroby jo. Budou, ano. Podívám se jenom aspoň letmo, jak jsme na tom s kláskem. S klasem. A s tvrdostí. To nebude klásek. To je. Co na tvrdost? No, hele, je to špatný. Tohle se, bylo tady nějaký C-čko, nebo bylo to... Byl tady retacel. Retacel s odnožování. Ano. A potom nic, asi ne. Byste se sem nedostal. Z limitár. No tak my jsme se nedostali už do pola skoro měsíc pořádně. Mně je to jasný, vy jste tady jako na hranici velice slušného průšvihu. Je to křehký, já bych se nebál 0,7, 0,8 boru, sem prostě nacpat do toho. Teď a podíváme se, jak to vypadá... No jo, ale nemusím řezat, prostě je to už tady, máte klas velikánský, v podstatě to je tak teď už jenom na etefon, to znamená, že nějaký Tenex a pak etel tady nebyl. Ne. Byl? Limitár. Jo, limitár. Jo, tak aspoň to, takže poděkuju, Karel za kamerou tady napovídá. Hele, klasy nádherné, je tam řad, jak bylo chladno, tak on teda tam naflákal řad velké množství. Čili teď budeme muset jako podpořit tu výživu ještě. Jako ve všech obilninách, podpořit výživu a ředit auxinem, tady teda extrémně, tady jste na nějakých... Já jsem včera jsem dával metrák letku, včera. No a do, já mám, abych to uzavíral, tady ten porod bych uzavíral, tak možná na konci příštího týdne výživou. Ano. Jo. Jo. A máte tady pořád ještě dost vody, takže jako... Vody je zatím dost. No. Takže říkám, z jedné strany ředit, z druhé strany ještě dosypávat. Jste tady možná na 3000 stéblech. Což je strašně moc, jako no, takže litr apikálu bych se v této fázi sem vůbec nebál dát, aby se to naředilo, jo, protože jsou to vysoce návratné investice, apikál i ten dusík navíc, to je všechno. Pokračujeme na farmě pana Duchoně, kilometr od polských hranic, stojíme v odrůdě Dagmar. A tady je vidět přesně ten problém, že jste se sem nedostali teďko ten měsíc. Deští. No, jako tohle to je problém. Jakmile to vemu do ruky a takhle se mi to láme a je to Dagmar, která většinou moc nepolíhá, tak ten stav porostu není dobrý.
Jsme tady někde, kolik máš, Karle? Já musím představit pana inženýra Karla Fuxíka, naše zastoupení na severní Moravě. A teď se přiznej, kolik máš v odnoží asi tak průměru na kytce. Já se pohybuju... Čtyři. No, já mám, čtyři klasy, to znamená tři odnože. Já mám i dvě, takže jako řekněme tři jistý jsou tady. Ano. Takže Dagmar 1200, ona dělá víno s hustotou, se skřípěním zubů 700 snese, ale je to hodně. Jako určitě to je na, já nevím, na půl litru apikálu nebo na aktivátor. Prostě teď je období, kde se to dá zaměňovat a co je na skladě. Jako jo. Takže nelíbí se mi tohle. Tohle bych chtělo 0,7, 0,8 boru, teda, aby se to zpevnilo. A nevím, jestli se to zpevní ještě, protože nejlíp se to zpevňuje v době, když to narůstá. A ten spodek je vidět, tady byl nějaký ten hexapakatyl. Ano, byl. Ten jste tady stihli a pak už to začíná, tady přestal někde, tady nad tímhle kolínkem přestal fungovat tady. A tady je to měkký. Žádná sláva, možná, že ten bor pomůže, vy teďko budete dokracovat asi ještě. Já bych teda dokracoval všechny pšenice. Já a taky. Já teda počítám, že je budeme krátit. A nebál bych se to do toho... Máš? 2,5 cm. No, takže sem teďko už nemůže jít ani ten hexapaketel, ani C-čko. Může se mít čistý prohexedian kalcium. A to je, Karle, ty to víš, Lomy? Obchodní název Lomys nebo Skeleton. Nebo Skeleton, dobře. Děkuji, který nemají antioxinový účinek a můžou se mít takhle, anebo už dokracovat etefonem. Jo? A v každém případě 0,7, 0,8 boru bych se sem nebál, no ten klas je veliký, ale schválně, když je tak veliký a dobře čitelný, 8 řad, na Dagmar to docela jako jde. Jako ona dělá víno spíš hustotou porostu. Ano. Co je u ní výhoda? Je u ní výhoda, že má velice dobrou práci s dusíkem. To znamená, nepatří mezi ty nejohroženější kategorie, že které na vysoké hustotě vám budou utíkat. To máte matchball. To je, tam bych opravdu zvedl dusík, co to jde. A bude to vysoce návratný, protože v těchto hustých porostech letos moc farem nebude mít kvalitní dusík. Nebude mít, nebudou dusíky v téhle hustotě. To znamená, že nacpal bych tam teďko do konce příštího týdne, nebo řekněme do 25. května. Nebál, u toho matchballu ty dva metráky Určitě, i víc. Ty kytky to využijou, je to vysoce návratná investice, vysoce návratná i výnosově. Ano. Jo, půjde to v HTSC o 1-2 gramy vejš a auxin umožní využití, že ten dusík se promítne právě do těch hlavních klasů. Ano. To je všechno a hlída zdravotní stav teď přichází, teďko bude start, ona je pěkná, zdravá, mě se docela líbí. Našel jsem něco, Karle? Ne. Ne, mně se taky líbí teda, ale hlídat zdravotní stav, protože si myslím, že teď začnou startovat choroby. Padlí, ano, jak se oteplí, bez diskuze. Tak my jsme tady Atlas dávali taky, preventivně. Pro chloras, ano. Tak je to fakt čistý, je to pěkný porost. Jako Dagmar je takovej držák, jako ona není žádný rekordman, ale je to držák. Na výborných půdách umí i 9,5, 9,7, jako to jsem taky viděl. Tady ty pola jsou poměrně slušný. Jo, takže tak osmičku by mohla udělat. Já jsem počítal tak 7,5, 7,5 by měla dát. Je tam velký výnosový potenciál u těch odrůd, jak bylo chladno, zakládají se dlouhý klasy. No, právě, že tvorba klasu je při zimě. No. Ano, tak. A při této hustotě 1200 klasů, mít tam 8 řad, jako aspoň tak 300 klasů, abyste schodil teď. Jestli se vám to povede, je to hodně už jako silný, vydiferencovaný, bylo by to dobře, protože by to opravdu prospělo tvorbě výnosu a kvalitě, že jo. Takže zdravíme z Osoblahy. Ano. Pokračujeme v odrůdě matchball.
což je odrůda, která tím, že upřednostňuje výnos před kvalitou, je trošku na druhé straně než ta Degmar, ale zase na druhé straně ta Degmar je možná tím poléháním víc ohrožená. Tady ten mečbol, vy jste tady dávali nějakou pěknou dávku Trnexa pakety? Ano, dali. Měli jste stražilé, ne? 0,3 myslím, že nedávali. Takže ten zareagoval dobře, po celý dílce je krásně pevný. Zdravotní stav tady jako se mi tolik zase nelíbí. Dole, tady byl fungicid už teďko. Nějaký, Atlas tady byl nějaký. A nějaký bumper k tomu? Bumper super, myslím, tady byl. Jo. A jak je to dlouho? Jejda. Měsíc. Měsíc, no, takže v podstatě no, tady nám přiběh Karel. Karle, prosím tě, odborník. 15, on, ano. Před měsícem tady byl bumper a myslím si, že teď už je to na hranici nějakého dobrýho třísložkového fungicidu, ne? By se ještě počkal? Ne, to je jako jenom z toho, že se to, že to zatím nejde, jo, na baze. Nejde, já jsem se koukal. To na baze, jo, takže pro mě je to víceméně zatím čistý, není důvod, na druhou stranu ano. Ale zase, Karle, budu ti trošku oponovat, je tady bzunka ječná a tyhle ty odumírají, když to je něco úplně jiného, než když to odhazuje, tyhle hnící po té bzunce, to je velice silný zdroj nákazy potom, jo. Pro mě. A tady máš druhou bzunku ječnou, jo? Byla tu, no. Jo, ano. To znamená, že tady to bude velice, velice dobrý zdroj pro houbový onemocnění, takže nějak, já bych sem jako už... Adexar? Ano. Nebo Kapalo, nebo Buji, když to přeženu. Jo, jako dobrý. Co to umí? No, jinak má poměrně velký sklon k fuzáriím, to je potřeba hlídat teda. A jak už ukáž, ty si máš klas a klas má kolik? 5 mm počítač. 5 mm, no, takže v podstatě teoreticky by šel ještě dokracovat klidně Trnex a pak etylem teď. Znova. Jo, abych se, a možná bych sem klidně, já nevím, 0,15. My jsme dávali po první 0,25, teď 0,15 by k tému. Úplně v klidu bych ho sem ještě hodil, klas je krátkej, jako aby se dokrátil ten vršek. Není často taková příležitost, aby se dalo dokracovat ten Nexa pak etylem bez rizika a teďko je, takže to je, vidím jako tady, dobrý. Tady prostor je dobrý. A co se týká auxinu, my jsme tady někde na 800 klasech, což pro ten matchball si myslím, že je vrchní, to je kousek za vrchní hranicí, no, teda. Za hranicí. Teda, já bych sem auxin nedával. Možná bych sem dal, až budete dokracovat třeba, já nevím, nějakou menší dávku, ne třeba 0,1, ale dal bych sem třeba, kdyby jsem šel aktivátor, tak bych ho sem 0, dal 4. Třeba 0,4 třeba, no. Je to suché stanoviště, tady je suché stanoviště, když nebude voda, takže tak ono je to suché, čistí. Je to tak? Takže tohle, no, tohle se dočistí teda, no, jo. Takže to nevypadá špatně, ale co si myslím, že je rozhodující tady, já bych sem dal opravdu velkou dávku dusíku. No jasně, to... Jo, protože je to sice pořepce, ale velkou dávku dusíku a už máme tady ty kohoutci, to už jsou tady požerky, takže až by se to dokracovalo s tím fungicidem, bych sem dal i něco proti kohoutkovi. Máme Nurele tam nějakýho. Něco, co aspoň vystraší. No, levný Piretroj, fakt. Jako ano, jasně. A když ho mám? Do řepy. Nechte to do řepy. Ty jsi řepa, ty řepo. Jo, no, dobře, no. Dobře. No. Nechám. Pánové, to vás nechám, až si to porovnáte. A jako myslím, že jsme k tomu řekli všechno. Je to nejvíc ohrožený tím, že uteče kvalita. Ano. Takže to znamená dosypat dusí. Dusí. Jo, hustota je tak, že bych do ní nešahal. A ten dusík ale až tak počítám příští týden. Jo, do 20. No, tak kolem. Máte čas do 20. No, máme dneska 11. No, tak kolem 20. 25. nejpozději. No, já se přiznám, že bych šel úplně... Vy tady máte 150 kg dusíku. Ano. Já bych šel třema metrákama letku.
Jo, jestli ne, tam do těch, třeba do Dagmar, ne, tam má dobrou práci s dusíkem. Tam je dost. Ale tohle ten bude upřednostňovat dusík, no, na tu Dagmar jsem počítal, že půjdeme z metráky. No. No, tady když bychom dali dva a půl možná. Jo, nebál bych se, bude to vysoce návratný výnosově, bude to vysoce návratný v kvalitě. Kvalita jako na moc farmách nemusí být. Pokud se to... Může přijít měsíc sucha a budou mít kvalitu všichni. Bude, ano, protože se to zarazí. Ale jako v teď tomhle okamžiku to na měsíc sucha nevypadá. Vypadá to, že za měsíc možná to sucho přijde, ale to už to neovlivní. No, poslouchejte, ke koncu měsíca, no nebo za začátku července začnou ozimáky se sekat. Hmm. No a to máme prakticky 7 týdnů. No, je to jasný. No. Zdravíme od polských hranic.